Strakonice mají nejkvalitnější protipovodňovou ochranu ve své historii. Stavební úpravy, které byly dokončeny v závěru letošního roku, stály téměř 100 milionů korun. Stavba protipovodňových stěn a valů začala v červnu 2011. Projekt, který Strakonice ochrání před velkou vodou, zahrnoval zejména vybudování nové nábřežní zdi na pravém břehu Otavy mezi Palachovým a Ellerovým mostem. Protipovodňové bariéry navíc vyrostly i pod Pětikolským jezem u hradu, dále na pravém břehu Otavy od zimního stadionu až k železničnímu mostu u čistírny odpadních vod, na protějším břehu pak podél Tržní ulice či v prostoru u jatek. Výraznější ochrany se dočkala i oblast Barvinkova u řeky Volinky. Myslím si, že teď je město zabezpečené a nebrání nic dalšímu rozvoji a hlavně pocitu klidu, bezpečí a kvalitě života. Celkové náklady na tuto akci dosáhly více než 97 milionů korun. Přitom povodí Vltavy z vlastních zdrojů zaplatilo 3 miliony a 80 milionů získalo od ministerstva zemědělství jako dotaci. Zbylou částku uhradí město Strakonice ve třech splátkách do roku 2013. Město Strakonice přispělo na kofinancování částkou téměř 14 milionů korun.